Dnes losujeme hodinky Michael Kors. Hodinky, které v jednou v soutěži už byly, jenže výherce si je nevyzvedl. Ve hře je nyní 170 losů, což opět není mnoho. Nevím, ty doplňky u vás moc netáhnou, se nám zdá. Kabelky, hodinky, všechno málo losů. No, tak nám napište do komentáře, jestli jsou pro vás tyto výhry atraktivní nebo nikoli. Můžeme se zaměřit na jiné. Ta kategorie byla myšlena pro ženy, pro pány, ale pokud to nevyhovuje, můžeme to změnit. Tak, máme hotový los vybraný, vložíme ho do aplikace zpátky, zadáme k výherci. Tak, zítra se bude losovat hračka. No a dnes se podíváme, kdo zvítězil, tady už ve vyhraných. Tinka 31. No a to je člověk, ten taky někdy vyhrál teď v minulosti. Podíváme se. Ano, je to tady pár dnů zpátky. Gratulujem.